Určitě jsme začali dobře, ta první třetina byla dobrá, ta druhá si myslím, že byla ještě lepší. No, ta třetí už byla horší, ale myslím si, že už nám moc taky nestačily síly. Některým teda jo, některým ne, ale tak vyhráli jsme a to je důležitý. A dali jsme docela dost gólů, tak třeba zítra to ještě zlepšíme. Myslím, že ten začátek byl super, jak jsme jim tam dali ty rychlý góly, tak to bylo super. A pak to trochu ustávalo, třeba ta třetí třetina byla taková pomalejší. Jo, taky možná jsme už potom v té třetí třetině neměli moc štěstí a moc se tam nepadalo, když jsme měli docela dost šancí v té třetí třetině. Vstup do zápasu se nám povedl, první třetina byla dobrá, měli jsme dobrý nástup. Druhá třetina byla, bych řekl, ještě lepší, když to vezmu v krátkosti, ale nejvíc jsem zklamaný ze třetí třetiny, kde jsme měli třeba 6-7 tutových šancí, ani jednu jsme neproměnili. A z našich obrovských dvou chyb obrany jsme dostali dva góly, takže výsledek místo toho, aby byl třeba 10-1 nebo 11-2, tak je nakonec 7-3, což si myslím, že na vývoj hry bych řekl, že Němkám vlastně ten obraz hry jakoby zlepšil mnohem a nám zkazil celý průběh hry. No tak já bych řekl, že vlastně první formace ta je už od loňska pomalu daná, že trénujeme hodně spolu. Měli jsme nějaké kempy, které byly vlastně speciální Ačka, 18, nás 15, takže tam byly. Takže jsem od první formace, můžu říct, jakoby v takovém průměru, čekal jsem trošku víc. Byl jsem zklamaný z druhé formace a můžu říct, že mi mile překvapili hráčky, kteří jsou tady třeba poprvé, po druhé nebo tolik s námi nejezdějí, kteří hráli vlastně ty třetí formace, tak ty bych chtěl pochválit, ty jako celkem hráli jakoby slušně na své možnosti. Je to taková, jakoby já bych řekl, že to je jakoby už nemoc takového českého ženského hokeje, že máme třeba 10-12 šancí a dáme jeden gól. Takže prostě to se musí změnit, protože pak když máme soupeřky třeba nevím, ze severu, Finsko, Švédsko, jo, nebo z Ruska, tak pak to nestačí. Tam máte 1, 2, 3, 4 šance a to musí ty holky proměnit. Pokud neproměnějí, tak nemůžeme vítězit. Jo. Takže jedině bych řekl koncovka a potom v klubech, což my tady už neulivníme, fyzická příprava, protože si myslím, že jsme odešli i fyzicky oproti Němkám v poslední třetině. Oni to v podstatě jenom vyhazovali, že, jako kdyby, že nic moc nevymysleli. My jsme tam měli podle mě víc těch nahrávek a oni to vyhazovali skoro pořád. Za prvý teda letos si myslím, že jsou o hodně menší z růstově, hodně. A myslím si, že vždycky před bránou byli takový měli houf a vždycky jsme se tam těžko dostávali a teď vůbec prostě nějak. Vždycky oni hrali hlavně na breaky, že se vždycky sjela za modrou čáru za ty beky a ona jí to tam dala. A několikrát se nám stalo, že nám to ujeli. Určitě, když uděláme nějakou chybu, tak se z toho nezhroutit, jakože prostě spíš naopak se povzbudit mezi všema a nezhroutit se, jakože třeba teďka nám řekli trenéři po té třetí třetině, že jako nebyla moc dobrá a my jsme tam všichni seděli zhrouceni, jak kdyby jsme prohráli ten zápas.